Čau, já vás vítám u nového videa a dneska jsem vyrazil do Německa. Byli jsme sem pozvaný na otvíračku nově předělaný haly Radquartier, takže dnešní plán je jasný, půjdeme se podívat na to, jak to tady teďka vypadá, všechno to okouknout, všechno pošredit a především si užít jako vždycky super den na kolech. Tak sem do Radquartieru jsme vždycky hodně jezdili, protože to byl jeden z nejbližších foam pitů pro nás. Vlastně ta hala je skoro hnedka za hranicema, kousek od Chebu, takže i z Prahy jsou to nějaký dvě a půl hodiny, takže není to tak hrozný. A jak jsem říkal, teďka tady proběhla velká přestavba, většina té haly je úplně nová, takže jsem na to hodně zvědavý, co tady postavili a pojďme se na to podívat. Jo, what's up? Kurva. Welcome to Radquartier. Yeah. Oh, guten Morgen. Guten Morgen, Czechoslovakia. Tohle je vlastně stará část, by se dalo říct, ten malý skatepark a bowl za mnou. Jsou to fakt jakoby takový menší překážky, které na horáka nejsou úplně tak dobrý, ale dá se tady vyblbnout a většinou tady jezdí hodně lidí na BMXech, na koloběžkách, na skatech, ale určitě i na tuhle tu část dneska dojde. Tenhle ten bowl je docela hodně zajímavý. Je fakt utažený, no tamhle tu kopuli, nevím, jak se tomu říká, že to je určitě zajímavý. Tady je fakt těžký jezdit, tak to uvidíme, jestli k tomuhle se dostaneme, ale tohle, jak říkám, je ta stará část. Pojďme se teďka podívat na to, co je tady nový, protože kvůli tomu tady vlastně dneska vůbec jsme. Jo, takže takhle to nějak vypadá. Myslím, že se to super povedlo. Tamhle v rohu je teda takový menší airbag se třema různýma odrazama. Velký foam pit, tady taková streetová zóna s malým funboxem a rezíčkem. Vzadu trampolína s klasickým trampobajkem. Takže je toho tady fakt spoustu na relativně malém prostoru, plus ještě ten malý park s bowlem vedle. Takže opravdu spousta zábavy na malém prostoru. No a já už se nemůžu dočkat toho, až to tady všechno vyzkouším, takže pojďme na to. Už šredíte trampošku, a? Ale je potřeba na začátek. Jo, na začátek, klasicky nejnebezpečnější věc. Ale Teo jede. Super mám ten jako... Dobře. Jestli chci, já ti to podržím. Můžeš, já. Nohou. To je nejvíc namáhavá, nejvíc nebezpečná věc tady. Jsme se přesunuli do malého skateparku. Zkusíme z toho vymáčknout nějaký triky, nějaký liney. Uvidíme, co se nám podaří najít. Oh!
Let's go! Tady v tom boulu je tam ten overwear, taková ta kapsa. A když víš, jak to jezdit, tak se dá opravdu úplně hlavou dolů, ale je to mega strašidelný, takže to zkoušíme nějak vychytat. Erik Fetko, ten to má mega najetý. Koukněte, jak se to má dělat a potom budu já zkoušet dělat něco podobného. Yeah! Nice! That was nice. Yes! Now it's your turn. Scary thing. Teďka pojďme teda odzkoušet tady tuhle tu streetovou nebo parkovou část. Všechno takový menší. Není to úplně můj styl, ale zase na druhou stranu je to docela zábavný, takže zkusíme, co zvládneme dát. Všecko a nic. Pomalu se tady rozjíždí session na tomhle airbagu, což je asi hlavní taková překážka tady z těch novinek, takže budu se zapojit a taky tam dát pár fláků. Markus Deichmann! Yeah! Oh. Wow! Hey, yo! Tak jo, to už je tady z Radkvartýru všechno. Pokud hledáte nějaký molitan nebo airbag, zvlášť pokud hledáte něco menších rozměrů, tak Radkvartýr může být docela dobrá varianta, zvlášť pokud žijete někde na západu Čech. Není to si vůbec daleko, podívejte se na to, určitě to stojí za to vyzkoušet. My jsme si to tady užili, i přesto, že je to fakt menší a nejsou to věci, které já úplně preferuji jezdit, ale tím, že je toho tady spoustu a je to rozmanitý, tak to rozhodně neomrzí a stojí to za návštěvu. Doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit příště zase na viděnou. Mějte se pěkně. Čus!